Někdo se v posledním týdnu vloupal do třech objektů. Divný na tom je, že se nikdy nic nestratilo. Zloděj, který si neodnese ani otvírák na konzervy, to jsem ještě nezažil. Vypáčil zámky, aby se dostal dovnitř, totiž to musíme brát jako vloupání. No jo, ale chytat zloděje, který nekrade. Nějaký smysl to přece mít musí. Možná by vám mohla pomoct paní profesorka. Jste doma? Polície Modrava. Už teraz na Vojo a vo štvrtok o 21:50 na Markíze.